Představ si poslední minutu svého života. Je to, co teď máš, to, co jsi chtěl mít? Nebo jsi představoval něco jiného? Vzpomeň si na to, kdy jsi poprvé dokázal něco velkého. Nebyl to skvělý pocit? A já ti řeknu tajemství. Můžeš to zopakovat. Můžeš být opravdu tím, kým se chceš stát. Ne, já to řekl špatně. Ty jsi tím, kým se chceš stát. Při práci, při usínání, před zkouškou nebo před lidmi. Motivace ti dodá sílu, když už nebudeš moct jít dál. Těch pár krátkých vět ti dodá sílu jít dál. Co ještě víc chceš slyšet? Něco, co jsem neřekl? Něco, co jsi ještě neslyšel? Nebo si odpovíš sám? Už dost. Dokážu to. A začneš si uvědomovat, že to máš ve svých rukách. A že ty věci, co tě nebaví, co tě štvou, co ti berou veškerou radost, můžeš hodit za hlavu. Také se najdou lidé, co tě nebudou mít rádi. Lidé, co nic nedokázali. A budou tvrdit, že to nedokážeš ani ty. Povzdej se nad ně. Překonej je. Najdi sílu. Najdi energii. Najdi motivaci. Přidej do kroku. Začni se mít rád. A uvidíš ten pokrok. V tomhle životě je časy na to důležité. Můžeš mít buď výmluvy nebo výsledky, nikdy ne obojí. V nejhorším se to nepodaří, nemáš co ztratit. Nemáš co ztratit. Hrdina se nepodělá, protože ví, že to, co dělá, je správné. Došel jsi až sem. Tvůj život, tvoje pocity, tvoje minulost tě sem zavedla. A čas běží. Rozhlédni se. Není tento svět úžasný? Tak ho tvoř a zlepšuj. Staň se jeho součástí. Žij život, o kterém jsi snil. Všechno zlé potom přejde. Připoj se k těm, co tu byli před tebou. Nikdo si totiž nevzpomene, kdo jsi byl, ale co jsi udělal. Já měl kdysi sen. Sen, že budu lepší, než jsem byl. Uvědomil jsem si chyby, které jsem udělal a řekl, že už je nechci udělat znovu.